ještě pro mě se skočím, jo? Jo, jasně. Takže to taky bude dobrý. Jo. Já doufám, že to půjde. Dělej, Macíku. Macíku, kam jsi to dal, ty prase jedno? Macíku! Ty jsi to dal na tamto, ty seš prase jedno. No ty seš prase, ty vole. Seš ty největší prase, který jsem kdy viděl. Seš to! Prase! Seš. Ty. Co to je za krabici, vole? Co to je? Co chceš jako dělat? Hej, kámo, mě je to Hej, kamo! epic! Se tam nejdem. Tak jo. Ty to natáčíš. Jo. Tak nevadí, vole. Tak to vydáme stejně.